Profesionální umělce vytlačili z Karlova mostu na několik hodin děti. Ty sem ve čtvrtek 9. června přišli malovat na pozvání Sdružení výtvarníků Karlova mostu. Už to pořádáme 12 let, tak jakmile vznikne tradice, je třeba stále a stále pokračovat, protože dětem se to líbí. Řekl bych, že to má takovou zvláštní atmosféru, protože Karlův most je prostě jedinečný a má to ještě to kouzlo prostě té dětské radosti a konečně i nesmírně šikovných rukou a talentů, který okolo nás jsou. Zadání bylo i letos jasné. Karlův most očima dětí a malí výtvarníci se po 2 hodiny skutečně činili. Malujeme, co nám připomíná Karlův most. A co ti připomíná Karlův most? Já jsem si vybrala lampu a za ním, co jsou domy. Jsi zdatný malíř, maluješ takhle často? Ne, vážně mi to malování moc nejde. A já vidím, že to není špatný, já to poznávám teda malostranskou mosteckou věž. Tak my se přijdeme podívat, až to bude hotový, jo? Mm-hmm. Za jak dlouho? Asi tak, až mě dojdou nápady, jak dodělat detaily. Některé z obrázků profesionální porotu tak zaujaly, že přímo na místě vznikl nápad uspořádat výstavu. Na ní se mají objevit nejlepší kresby jak z této soutěže, tak ty, které děti namalovaly při dětském dni na Žofíně. Máme se tedy na co těšit.